Tak, jsme na Peña del Aire, Huasca de Ocampo. Vlastně tohle místo se jmenuje přesně dále podle toho kamene, který vidíte, který vypadá, že stojí ve vzduchu. A tohle je vlastně celý kanion, za kterým už je Veracruz. Úžasné místo. A ačkoliv je sobota, vidíte, že tady skoro nikdo není. Tamhle prodávají občerstvení. A tady nahoře vidíte, že je hrozně sucho. Skoro nic tady neroste, ale dole je unikátní ekosystém a rostou tam věci jako snad i v džungli. Tady nahoře vůbec nerostou.